Pojďme se vrátit o pár měsíců zpátky a podívat se, co všechno se tu vlastně dělo. Vypadá to, že jsme z nejhoršího venku, ale když se ohlédneme, zjistíme, že mnoha potížím se dalo zabránit a plno peněz se dalo ušetřit. Když totiž nemáte plán, budoucnost vás může překvapit. Spolu s opozicí jsme chtěli zařadit na program jednání sněmovny bod o zavedení opatření proti koronaviru. Jak to dopadlo? Hlášeno 165 pro 72 proti 3. Tento návrh nebyl přijat. Vypadá to, že je to trochu panika. Samozřejmě tou mediální panikou lidé se snaží chránit, byť samozřejmě reálně ty roušky příliš nechrání. Ale vláda tvrdí, že je i tak připravená. Skutečně roušky budou. Zdravotnickým zařízením dochází ochranné pomůcky. Vláda selhala. A tak s celou republikou šijeme roušky, tiskneme štíty a posíláme je zdravotníkům do všech krajů. To já nevím, kde ší zdravotník. Pane Primula, vy jste o tom slyšel, nevím. Já o tom nevím. Sami roušky od prvního dne nosíme, abychom šli ostatním příkladem. Co v tu chvíli dělala vláda? V nouzovém stavu se na programu vlády ocitl zákon o evidenci skutečných majitelů. Premiér se tím pokusil zneužít situaci ve svůj osobní prospěch. My jsme, mimo jiné, upozorňovali na podezřelé drahé nákupy respirátorů. Já určitě jsem, nebo my jsme žádnou chybu neudělali. A soustředili jsme se na pomoc těm, kteří to odnesli. Povedlo se prosadit i z opozice, aby lidi, kteří mají souběh OSVČ a pedagogické činnosti, aby měli nárok na kompenzační bonus. V Česku je asi 150 tisíc lidí, kteří pracovali na nějakou formu dohody, platili si pojištění a doposud, a to se nám podařilo včera změnit, nedostali ani ošetřovné. Za to vláda se moc nepředala. Potřebným nepomohla a ani to nemá v plánu. A co víc, nemá žádný plán. Otevřeně řečeno, nikdo z nás nemá detailní plán A, B, C, D, jak tu epidemii zvládneme. Jediný, kdo má nějaký plán, je ten virus. My ho ale máme. Jasný program, jak vyvést zemi z krize. Česká republika ho potřebuje, protože bez plánu se nedá řídit země. Máme plán do prázdnin, do konce roku i do budoucna. Protože budoucnost řešíme teď.